vítáme městské části Praha 1, krásný prostor od Galerie 1. A dovolte mi, abych si sem k sobě pozvala hosty z městské části Praha 1, kterým je pan starosta Pavel Čižinský, pan radní Petr Burger a radní z hlavního města Prahy paní Milana Třeštíková. Dámy a pánové, vítám tady krásnou práci v Praze 1 a vám všem, nám všem přeji tedy mnoho krásy, jak pro oko, tak pro ucho, tak pro jazyk. Všimněte si, že pan starosta je moudrý muž, protože ví, že po strachem vernisáři jsou dlouhé proslovy zahajovatelů. A já na to mám takovou pomůcku. Já se snažím držet zásady, že člověk má na veřejnosti mluvit tak dlouho, jak vydrží stát na jedné noze. A stolpiné poučení, nikdy si nenechte zahrát výstavy od jogínů. Myslím si, že krásná práce je krásná práce s malým K. Tak. A všimněte si, že už jsem přešlápnul. Vážení přátelé, já nebudu stát na jedný noze, když se dovolíte, ale budu velice rychlá. Já jsem velký fanoušek pořadu Toulavá kamera, kde, nevím, jestli to znáte, ale tam se objevují právě nositelé lidových řemesel. A já na to strašně ráda koukám a vždycky obdivuju ty výrobky, to umění, které ty nositelé lidových řemesel vytvářejí. A teď jsem měla možnost na vlastní oči většinu toho tady vidět a strašně se mi to líbí a já bych jenom chtěla poděkovat dámám, který zatím stojí, protože je zatím ohromnej kus práce. To, co dneska tady vidíte, je jenom zlomek toho, co všechno dělali. Myslím si, že je to strašně záslužná práce a jsem moc ráda, že jsme u toho mohli být, jak Praha, hlavní město Praha, tak Praha 1 a děkujeme za pozvání. A nyní si dovolím pozvat sem k nám, aby pár slov řekla kurátorka Galerie 1, paní Renáta Mužíková. Dobrý večer, dámy a pánové. Jsou tu věci, které jsou opravdu unikátní, které jsou originální a mě strašně těší, že se tady objevily, že tahle ta krásná práce je tady teď vidění. Protože já, když jsem se tak nějak zamyslela, tak jsem si říkala z toho uměleckého hlediska, že vlastně obdivujeme třeba odkudír, obdivujeme světové návrháře, obdivujeme to, co je vidění někde jinde a nevidíme to, co máme třeba přímo před očima a co vlastně pomalu a jistě mizí. A plné regály všude možně jsou třeba sériových výrobků, sériových věcí a my vlastně nevidíme tu krásu, která pomalu zaniká. A já jsem strašně ráda, že právě tahleta přehlídka lidových řemesel a tahleté krásné práce je zde k vidění. Třeba opasky, které jsou vyšívané pavým perem, což mi přijde jako naprostý unikát. A myslím si, že tohleto všechno by mělo být stále zachováno a já jsem velice ráda, že stále ještě se tady v této naší krásné zemi nalézá spousta lidí, kteří v té tradici pokračují a kteří to, co nám zanechali předci a co máme tady opravdu jako naše krásné, originální, se dál a dál rozvíjí. A jsem velice ráda, že právě autoři projektu si dali tu práci a přivezli nám sem ukázat opravdu to nádherné. A když jsem tady viděla přímo u vchodu vánoční ozdoby, tak jsem si zavzpomínala na dětství a říkala jsem si, že třeba babička je měla. A pak jsem si vzpomněla na to, jak jsou v současné době často prezentovány různě v obchodních domech nebo třeba i někde doma vánoční stromky. A myslím si, že lepší takové to před zahájením adventu si nemůžeme přát, protože tohle to je opravdu to, co je nám a mělo by nám zůstat i nadále blízké. Takže jsem ráda, že tady ta výstava je a že ji mohu takhle uvést. A velice ráda bych přivítala autory projektu, kteří za tím vším stojí. My jsme velice poctění, že tady můžeme dnes představit projekt Krásná práce a jeho první výběrovou přehlídku. Je to úplně fantastické, kolik lidí se tady sešlo ve výstavním prostoru kvůli řemeslu. My jsme s Míšou Kádnerovou před 2 lety založili projekt a rozhodli jsme se, že se pokusíme vyhledat to lidové umění, které pořád ještě vzniká takovými tradičními výrobními postupy a že ho právě zkusíme přenést do toho moderního městského prostředí. Bylo nám jasné, že bez toho, aniž bychom se těmi
řemeslníky vypravili, tak to nepůjde. Takže jsme strávili poslední dva roky na cestách, ale hlavně jsme mluvili s těmi řemeslníky a oni nám vyprávěli svoje příběhy a velice často si posteskli, nebo postěžovali, že nemají tu rodinnou tradici komu předat, že nemají následovatele. A nám jaksi došlo, že některé ty řemeslné techniky prostě zanikají jednoduše, takže jsme se rozhodli, že se pokusíme udělat cokoliv o to, abychom uchovali tu hodnotu té ruční práce. A je to hlavně proto, protože to je součást našeho kulturního dědictví. Děkuji za to, že jste přišli. Na mě zůstal takový ten úkol poděkovat všem, kteří nám pomohli a kteří nám fandili, kteří nám drželi palce. A protože těch lidí je strašně moc, tak se bojím, že na někoho zapomenu teďka v tom výstupu, protože jsem z toho nervózní, kolik vás tu je. No, tak ode mě se asi čeká, abych jako designer popsal, jak je důležité řemeslo, nebo vám řekl něco k instalaci, ale vlastně pan Randy Burger mě tak naladil na tu krásnou vlnu na jedné noze. A vzpomněl jsem si na jeden příběh, kdy přichází filozof za rabínem a řekl mu, ať mu na jedné noze popíše, o čem je starý zákon. A on mu řekl, miluj bližního svého jako sebe sama. Tak v kontextu tady tohoto krátkého komentáře vám taky popřeju, užijte si večer.